Ve hře Šťastných 10 a nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 80. 46. 49. 66. 65. 21. 4. 67. 63. 72. 38. 33. 35. 31. 56. 62. 17. 60. 15. A číslo 75. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 0, 8, 3, 0, 7 a 1. Všem výhercům gratulujeme.